super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na tři krátké, ale za to zajímavé teorie. Ta první pojednává o tom, jestli se ve třetím Spider-Manovi objeví Doktor Octopus, a to rovnou v podání Marka Hamilla. Druhá se věnuje tomu, jak by mohl být uživen Ultron, a poslední zase vysvětlí Hulkovo a Bannerovo sloučení v Endgameu. Ještě chci poděkovat uživatelům jako Parkour Steam, Patrick Marko, Ermanmon 2, Foxter67 a jen tak za to, že jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. No a tak teď už můžeme jít na video. Mark Hamill jako Doktor Octopus. Tato zajímavá teorie je založená na starším tweetu, který napsal fanoušek jménem Anthony King. V něm zmínil, že by podle něj byl Mark Hamill skvělým Doktorem Octopusem pro tehdy teprve chystaný film Spider-Man Far From Home. A tento tweet byl důležitý proto, že ho olajkoval i samotný herec Mark Hamill, kterého samozřejmě známe hlavně jako představitele Luka Skywalkera ze Star Wars nebo jako ikonického animovaného Jokera. A fakt, že by si Mark Hamill rád zahrál tohoto klasického Spideyho protivníka, byl teď nedávno opět rozmíchán. V Super Trendy komentářích na to upozornil uživatel jménem Last Jedi Yoda, takže tato mini teorie jde převážně za ním. Jak totiž víme, tak za necelé 2 měsíce od vydání tohoto videa se chystá uzavření Star Wars ságy v podobě epizody 9, nazvané jako Vzestup Skywalkera. Samotný Luke je navíc po 8. epizodě tak trochu mimo hru, takže konkrétně herec Mark Hamill bude volný a bude se moci posunout do další velké role. Všemu ještě nahrává fakt, že Star Wars i Marvel filmy vlastní společnost Disney, která by tak mohla být povolná a souhlasí s tím, že si Mark zahraje postavu Doktora Octopuse. Za mě osobně by to po Michaelu Keatonovi a Jacku Gyllenhaalovi byl další pan herec, který by se na záporáka do Spider-Man filmu rozhodně hodil. Také nesmíme zapomenout na to, že v MCU bude Spidey ještě minimálně v jednom solovém filmu a jednom crossover filmu. A pokud by to Mark Hamill nestihl tam, tak by mohl přeskočit do Sony Pictures, kde by mohl jako Octopus vystoupit v chystaném filmu Sinister Six. Každopádně, důležité je, jestli by vlastně fanoušci Marka Hamilla jako Doktora Octopuse ve Spider-Maním filmu chtěli nebo ne. Já osobně říkám rozhodně ano. A co říkáte vy? Dejte mi to vědět do komentářů. Ultron žije. A nyní se podíváme na teorii o tom, jestli Ultron stále může žít. Ultron je totiž jiný než ostatní záporáci, protože se jedná o umělou inteligenci, no a tak mu je vlastně jedno, jakou schránku zrovna používá jako své aktuální tělo, protože se může lehce přenést do jiné schránky. V Avengers Age of Ultron to mělo být vyřešeno tím, že Ultrona odstřihli od sítě, a tak ho vlastně mohli na konci zničit. Konkrétně tedy Vision, když v nějakém lese zničil po krátkém rozhovoru posledního Ultronova robota. Stále tu ale existuje možnost, že by se oproti ostatním záporákům, kteří jsou prokazatelně mrtví, mohl Ultron vrátit. Nyní se tedy znovu rozmíchaly teorie o tom, že by mohl Ultron být naživu díky nové Marvel hře nazvané Avengers Damage Control, což je hra určená pro virtuální realitu, která má ale paralelní příběh k filmovému MCU. Navíc zde dabují i originální herci z MCU, jako třeba Benedict Cumberbatch v roli Doktora Strange, Letitia Wright jako Shuri, nebo třeba Paul Rudd jako Ant-Man. Tato hra sice není MCU kanon, ale i zde je celý svět tak trochu v troskách po obří bitvě s kosmickou hrozbou. A hlavním záporákem je Ultron, o kterém je řečeno, že celou dobu čekal na správnou příležitost a mezi tím získával zpět svou sílu po své předchozí porážce. A proto se teď teorie zaměřují i na potenciální znovu uvedení Ultrona do MCU. Protože i po jeho prvním a posledním představení v druhých Avengers jsme dostali náznaky toho, že se může opravdu vrátit. Ve filmu jsme totiž viděli, že Ultron měl spoustu robotů lomeno dronů a třeba ve finální bitvě měli všichni modré oči. A to až na jednoho, který měl oči červené. A tak vždy představoval robota, kterého zrovna ovládal přímo Ultron. No a abychom na Ultrona časem nezapomněli,
tak se také objevil v easter eggu z Homecomingu v roce 2017. Když se Peter ocitnul zavřený ve skladišti, tak si mimo jiné z batohu vytáhnul Ultronovu hlavu, které stále červeně svítily jeho oči. Přímo v Age of Ultron také byla scéna, kdy jeden z Ultronových dronů vletěl do jednoho helikariéru, kde byl i Nick Fury a Maria Hill, kteří tohoto drona rychle zničili. Je ale docela populární teorií, že dron mohl bezdrátově přenést část svého vědomí nebo nějaký virus do okolních počítačů, což by mohl být jeho záložní plán. Také bychom neměli zapomínat na fakt, že Ultron byl vytvořen na základně Avengers, kterou pak rozstřílel Thanos na konci Avengers Endgame. Takže v troskách by se mohl nacházet nějaký disk či zařízení, které má pořád namapovanou Ultronovu umělou inteligenci. No a jedna šílená teorie ještě říká, že jak na konci Endgame letěly vrtulníky, které odklízely trosky Avengers základny, takže by se mohlo stát něco podobného jako v Homecomingu, kde trosky odklízel budoucí Vulture, který díky tomu získal mimozemskou Chitauri technologii. Takže i to by byla jedna z možností, jak Ultrona dostat zpátky. Jedna z hodně pravděpodobných teorií ale říká, že by se Ultron mohl vrátit díky Visionovi. No a to hned dvěma způsoby. Za prvé, ještě když Vision žil, tak se Shuri snažila zreplikovat jeho mysl, aby mohla oddělit kámen mysli od jeho těla. Tělo by mu pak opravila a zase by mu do něj nahrála zpátky jeho mysl a tím ho vlastně obživila. Co ale víme je, že Vision se skládá z Jarvise, Ultrona a tak dále. Takže při bampování mohlo dojít k oddělení těchto osobností a Ultron jako takový tedy mohl být zpátky. Jak ale víme, tak Shuri byla přerušena Corvusem Glaivem, který při svém útoku mohl způsobit nějakou poruchu. A Ultron se třeba mohl nepozorovaně dostat zpět k internetu, no a přenést se jinam a začít shromažďovat materiály na nové robotické tělo. A druhou možností je opět Vision. Ale tentokrát ten mrtvý, když mu Thanos vytrhnul kámen mysli z čela. O Visionovi totiž víme, že to mělo být Ultronovo ultimátní tělo. Ale nestihnul si do něj na 100% stáhnout svou mysl. A tak část Visiona je i Jarvis, kterého tím Tony vlastně zachránil. Jak už jsem ale řekl, tak Vision je mrtvý. A jelikož je to android, tak se může stát, že se ho ostatní pokusí obživit, lomeno opravit, a při opravě se něco stane. A alespoň Ultronova část se dostane opět ven do sítě a později se obnoví do plné síly. Navíc nezapomínejme na seriál WandaVision, kde se má právě znovu objevit i Vision. Jediné, co zatím víme, je, že události tohoto seriálu se budou odehrávat po Avengers Endgame. Takže kromě alternativní reality skrz Quantum Realm je možné, že Vision bude opravdu obživen a věci pak zkomplikuje právě Ultron. Také se teoretizuje o tom, že Ultronova smrt nám byla ukázána z dálky z jednoho prostého důvodu. No a tím je potenciální Ultronův návrat. Vision totiž mohl třeba paprskem z kamene mysli Ultrona absorbovat a uvěznit ho do své mysli. Nebo Marvel přijde s nějakým kreativnějším vysvětlením, proč jsme viděli Ultronovo zničení v podobě jasného záblesku zpovzdálí. Co mi ale přijde kreativní je fakt, že Age of Ultron měl superrobotí záporák, jakési slabé místo pro Wandu Maximoff alias Scarlet Witch. Potom se část Ultrona nahrála do Visiona a ten byl schopen rozjet romantický vztah právě s Wandou. Takže minimálně částečně je za jejich vztahem právě Ultron. Jedna hodně dobrá reference se mohla odehrát i v Infinity War, když byl Vision a Wanda ve Skotsku. Tam totiž Vision zmínil, že má noční můry a také řekl, že kámen mysli k němu jakoby mluví. To se dále nějak nerozebíralo, takže by to mohlo také znamenat, že noční můry vyvolává přímo Ultron, u kterého jsme viděli, že chce zničit svět, a onen hlas ve Visionově hlavě by také mohl být Ultron, který tvoří část jeho osobnosti. No a na samotný závěr ještě dodám jednu zajímavost Far From Home, která se týká právě Ultrona. Je skryta ve scéně, kde v Mysteriově iluzi leze zombie Iron Man směrem k Peterovi. Umělci, kteří tuto scénu dělali pomocí speciálních efektů, totiž prozradili, že měli za úkol zreplikovat to, jak se po zemi plazili Ultronovi roboti, kterým byly odseknuty nohy. Že by to mělo znamenat, že se máme připravit na Ultrona, který vyleze z hrobu a bude zase působit problémy v MCU? Každopádně, zase bude záležet na fanoušcích. Já osobně bych Ultrona zase rád viděl, protože u umělé inteligence je prostě jednoduché se vrátit a dubbing od Jamesa Spadera byl prostě super. A co byste na návrat Ultrona říkali vy? A poslední zajímavou teorií, na kterou se ve videu podíváme, je ta, co vysvětluje postavu profesora Hulka v Endgame. Mnoho lidí totiž bylo zklamáno z toho, že se nedočkali Hulkovy odvety s Thanosem.
místo které jsme dostali spojení bedra a Hulka. Jak ale řekl sám profesor Hulk, tak po 8 měsících v laborce dostal to nejlepší z obou světů. Hodně fanoušků ale namítalo, že se jednalo hlavně o obřího Bannera. Takže se teď pojďme podívat na důkazy, že Hulk byl pořád ve hře. Když jsme profesora Hulka viděli poprvé, tak to bylo v malém dineru, kdy jsme viděli, že byl daleko extravagantnější, než kdy byl jen samotný Banner. Bylo vidět, že rád tráví čas se svými fanoušky a to je přesně Hulkova osobnost. Protože v Thorovi Ragnarok jsme viděli, že se Hulkovi nelíbí, že ho na zemi lidé nemají rádi a že si naopak užíval svou roli šampiona na Sakaaru. Proto se tedy profesor Hulk nechal s malými dětmi vyfotit. Později, když profesor Hulk testoval cestování časem s pomocí Ant-mana, tak i když všichni ostatní to považovali za neúspěch, tak profesor řekl, že to vidí jako absolutní výhru. Na druhou stranu Banner Fate of Ultron ukázal, že byl opravdu otřesen tím, že pomohl stvořit zabijáckého Ultrona a později, když pomohl stvořit Visiona, tak to také nějak neoslavoval. A v Endgame ono nepovedené cestování časem považoval za absolutní výhru, takže to byla opět Hulková osobnost. Jako třetí důkaz se dá považovat scéna, když si profesor Hulk šel pro kámen času. Nejprve dost ležárně přistoupil k The Ancient One, která z něho vystřelila duši Bruce Bannera, který pak hned začal být nervózní a nesvůj. Společně s Bannerem pak všechno prodiskutovali, což byl velice dobrý tah, protože Hulkova část by byla tak akorát naštvaná, jak ho rychle spacifikovala. Onen v klidu přicházející profesor Hulk byl tedy dílem Hulkovy osobnosti. Dalším důkazem je pak finální bitva, před kterou řekl kapitán ono dlouho očekávané Avengers Assemble. A těsně předtím jsme mohli vidět profesora Hulka, který poskakuje na místě, protože se už těší na nadcházející bitvu. No a jestli má Hulk něco rád, tak jsou to právě bitvy a bitky. Takže i toto byla opět Hulkova osobnost. A posledním důkazem, že Hulk a Banner jsou opravdu spojeni, je Rocketův a profesorův příjezd do nového Asgardu. Na začátku totiž potkali Valkyrie a profesory označil oslovením Angry Girl. Ah, Valkyrie, great to see you, Angry Girl. I think I liked you better either of the other ways. Což je přesně to, jaký Hulk říkal i v Thorovi Ragnarok. That's great. Have fun. Hey, big guy. Angry Girl. Tato přezdívka je tedy něco, co by se Banner normálně od Hulka nedozvěděl. A je to tedy poslední důkaz jejich sloučení, který v této teorii zmíním. No, a co myslíte vy? Bylo v Endgame více důkazů, že Hulkova osobnost pořád existuje? Dejte mi to vědět do komentářů. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, jestli byste chtěli vidět Marka Hamilla jako doktora Octopuse v nadcházejícím solovém filmu Spider-mana. Jestli má podle vás Ultron stále šanci na návrat a jak se vám líbilo vysvětlení spojení Hulka a Bannera. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.